Si připravíme ostravskou cacarku. Je to polévka, kterou jsme si už dávno nebo dlouho nedělali, tak jsem se rozhodla právě proto, že si dneska spolu připravíme tu polévku. Takže jdeme na to a ukážeme si to. Mám tady rozehřaté sádlo. Na sádlo si přidáme cibulku. Necháme si ho trošičku zružovět. Proč jsi taková nakřivo, babo? Přidáme klobásku. Necháme si to trošičku osmáhnout, tak aby se trošičku spojila ta cibulka s tou klobáskou. Přisypeme červenou papriku. Necháme si ji rozvonět. Přidáme brambory. Kmín. A nalejeme vodu nebo nějaký vývar. Pokud máte nějaký vývar, tak vývar. Pokud ne, tak voda. Až nám to všechno změkne, když budete smažit tu klobásku s tou červenou paprikou, tak to nesmíte moc přehřát, protože jinak by vám paprika zhořkla. Takže jenom trošičku nechat rozvonět a okamžitě přidat ty brambory, kmín a nakonec tu vodu a nechat vařit. Přiklopíme a vaříme. Nechali jsme si brambory uvařit do poloměka a teď si přidáme orek, zelí, česnek. Můžete si ho protlačit přes lis na česnek. Osolíme. Přidáme pepř. A majoránku. A necháme je povařit do
úplného změknutí. Ostravská cacátka je hotová. Dáme si nějaké bylinky, já tady mám petrželku. A cacárku máte hotovou. Takže jsme si dneska ukázali, jak se vaří ostravská cacárka. Je to podle mojí babičky, které tento recept jsem vlastně našla ve starých knížkách, nebo spíš nějaký ten bloček, co babička si nechávala a dělala. Takže tuhle tu cacárku vždycky vařívala. Takže vyzkoušejte, uvidíte. Komu se videjko líbilo, palečky nahoru. A já si pro vás něco připravím. Mějte se hezky. Ahoj.